V mládí jsem se učil hasičem, jezdit s ceskou, jezdit s kropičem, hasit ohně byl můj ideál. A teď všichni s kapelou hec! Jezdit s Tatrou, jezdit s žebříkem, na červenou, jezdit se smíchem, toho bych se nikdy nenadal. 5 let jsem se učil hasičem, jezdit s ňuknou, chodit s dýchačem, hasit domy byl můj ideál. Nosit helmu, tahat hadice, házet tuny, sazí na plíce, zkrátka umět šlápnout na pedál. Že do módy přijde prevence, starý hasič půjde do penze, toho bych se nikdy nenadal. Lhostejnost je větší, tím víc zlu mezi námi svědčí. A pak člověk volá, volá po bezpečí. Slušných lidí je víc, tak ať si pomáhají. Linka 158, ta platí ve všech krajích. Linka důvěry a pomoci, od rána až do noci nám slouží. Na jednom konci je tíseň a ve hře je čas. Na druhém konci zas věcný a rozvážný hlas. Hlídka už vyjíždí. Můj čas je pouhé prozatím. Může říct, já už neplatím. Rád tak rád bych žil a mám jen zbytek sil a času míň, než se mi zdálo před půl hodinou. Příteli, chvátej SOS, ať se i zítra, čím jsem dnes. Zbav mě tím, rád. To jsou jen chvilky takové. Můj čas se ocit v tísni časové. Chci dýchat jako dřív a čekám dál, že přece ustrneš se na dál.